Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme nostalgický Bumbi. Tak, momentálně se teda nacházíme na Bluestacksech a video z Bumbiče tady nebylo více jak 10 měsíců, což si myslím, že už je dlouhá doba. Jako série nebo pokračování vlastně série už asi nebude, protože Bumbič mě opravdu nebaví. Nebo minimálně si to myslím, nevím co tam přibylo, nevím jak to vypadá, na YouTube jsem se nekoukal. Hru jsem teďka stáhl na Bluestacksy po strašně dlouhé době. A fakt nevím co tam je novýho, fakt nevím jak to tam vypadá a dá. Jo, asi se přehodíme na moji bejsku. Z Headquarters 14. Ježiš, to byl zvuk. Tak. Pane bože, ježiš, tady toho je novýho. Máme tady Victory... Victory Points and Trunk. Takže už tady je něco jako ligy v Clash of Clans, tak tady jsou teďka ranky, řekněme. Co jsem já? Seržant, kadet, lieutenant, captain. Já vůbec nevím, kde jsem já. Asi jsem ten seržant teďka, že jo? Ne, počkat, tady je to. Jo, já jsem nějaký kadet teďka momentálně. A legend, tak ty mají až, ty jsou od nějakých 1700 pohárků. No prostě strašný, nevím vůbec o čem je tady řeč. Máme nějakých 204 victory pointů, musím říct, že se chválím, že si tohle všechno pamatuju. A jsem strašně zvědavý na můj klan. Strašně dlouho jsem tam nebyl, nevím jestli tam je teďka někdo aktivní. Schválně, kdy tam bude napsaná poslední zpráva. Děláš si ze mě prdel? Někdo tady napsal, co se, jo, to je strašný slovíčko mimochodem, to nepište, to je strašný slovíčko. Někdo tady napsal, co se, před dnem a 7 hodinama. Ogi, koukni na moji bejsku, please, Neymar junior. Oni si fakt ještě myslí, ježiš, to je smutný. So sad. Ty vole, lidi. Oni si fakt lidičky myslej. Že jsem aktivní, tady máme fake fifka. Toho, to si Jirka Král. Bože můj. Čus, znáte, ok. To jsou perličky, dámy a pánové, tohle z toho. Friendly challenge, cože? Tady jsou friendly challenge? Už i v Bumbič? Dobře. Ta poslední zpráva zobrazená v chatu je nějak měsíc stará. Nechápu, jak tohle může být ještě nějakým způsobem aktivní, že tady vůbec... Já jsem tady čekal poslední zprávu před půl rokem, mrtvo, a oni jsou tady dva dny starý. Ty jo, ty pohyby, to je úplně nový, jak s tím hejbu. Mělo to takový horší pohyby, je to lepší, musím říct. Vybereme zdroje, daily revert. Jo takhle, takže k těm rankům je tady... Vlastně ta denní odměna tady asi byla, já už fakt nevím. Buď si vezmeme fragmenty a vezmeme si goldy, protože jdeme po goldech, jdeme po zlatíčku, dámy a pánové. Vezmeme si buď diamond, iron, anebo stone, vezmeme si diamond, protože po ničem jiným nejdeme. Ach jo, to jsou vzpomínky, je to teda pár měsíců, ale stejně. Salvage stew. No tak proč ne? To něco provedeme upgrade. Můžeme upgradeovat v armory. Můžeme upgradeovat a přitom vůbec nemáme z čeho. Achievementy nevím, jestli jsou tady nový. Určitě jo. Pane bože. Musím říct, že naposledy, když jsem se koukal na... Když jsem prostě hrával Bumbič, tak vím, že maximální level byl 61. Jsem fakt zvědavý, jestli se to zvyšovalo. 65 už jsou tady. Ty brdě, oni už jsou tady 65 a těch victory pointů, co oni mají. Ten první má nad tím druhým náskok 450 nebo kolik victory pointů, to je strašně moc. U nás jsou taky levely 65, nějakých 1200 victory pointů. Ty lidi jsou blázni. Messages, žádný. For you? Jo, yeah. Jož. Recommended for HQ level 14. Unlocked. Futures, nebudu číst. Smoke screen, troop unlock the tank from the community. Tyjo, musím říct, že tadyhle z toho menu se mi líbí, to tady nebylo, potom tady máme novinky.
tohle to by sakra měli zavést i do Clash, nebo do Royalka hlavně, tam je to strašně nepřehledný, tohle se mi fakt líbí. Tankmania. Cože? Jako je to přehledný, ale vůbec se vím, o čem je tady řeč a nechci to ani zjišťovat, abych řekl pravdu. Task Force Command. Command, cože asi jako, jo, asi jako nejlepší ty klany, nebo Task Force. Dobře. 32 tisíc, jo, ty rozdíly jsou minimální, to je strašný. Task Force tak. Members Intel Forge Points. Ty brďo, stats? Ukaž stats. Startli už 470 operationů, co my? Já se tady furt 39 z 50. To není možný. Force points, 19. Máme 19 nějakých bodíků, ale Intelu máme 1000, asi plno, protože tady nikdo nepouští ty operace. Strašně mě zajímá, kolik jsme my pustili operací, 1,200. Operation success rate, dobře. Bože můj, no to je strašný. CZSK YouTubers, dobře, vítej. Naše pravidla, nasbírat 5 plus Intelu za týden. Účast v operacích 75%. Rozumně útoky v operacích. Poradit se s týmem, žádný retreat. Ty prďo, no to není normální. Nastavení furt stejný, koukám. Asi jo. Zprávy, tady jsme byli. Tak, podíváme se na budovy, co tady... Residence, no nevím, jsou tady možná trošku novinky, co se týče zladu. Nevermind, tohle to bude asi stejný, sniper to ne, kanon, flamethrower, boom mine, boom kanon, rocket launcher. Taky něco novýho, supporty. Weapon lab, to vůbec nevím, radar, asi jo, radar jo, armory, sculptor, submarine, dobře. Tohle to všechno znám. Zostolik novýho tady toho, teda toho není no. Samozřejmě potom si rozklikneme ty top hráči, aby jsme zjistili, jak to vůbec u nich vypadá, když jsou takhle na maxu. 1000 intelů, bože. Co mám pustit? Pustíme Milkran. Pustíme Milkran a dáme si útok. Ještě musíme něco napsat do chatu. Pozdravte do nostalgického videa po půl, ne půl, po téměř roce. Mě tady 100% mě tady nikdo nečekal. Máme tady teda Fluke a Legion. Koukám, že máme natrénováno dokonce, dobře. Tak si dáme tady ten attack a potom bych chtěl zkusit Variory, jestli to pamatuju. Landing crafty tady, vůbec si nepamatuju už teda ty názvy těch budov, to už se mě nemůžete tahat. Ale zajímá mě, co je tady za trupy, no teďka to nebudu tady, dáme si teda attack, anebo ne, ještě mě zajímá, jak vypadá nejlepší hráč, řekněme, světa v Vumbiči. A zkusíme porovnat před ty, to s... Pane bože. Ty lodě, Landing Crafty 22, no to je obrovský. Těch riflemenů tady. To si pamatuju, riflemeni, ano, to si pamatuju. 3, 6, 9, 12, nevím, možná 30 je tam, strašně moc. Gunboat 22, to už je Titanic tohlensto. Dobře, ne, radši nic. Titanic prostě. Podíváme se blíž. Rocket Launcher, jo, to jsem zapomněl taky. 14. No to je hnus. Hele, lidičky, napište mi, jak se vám líbí tyhle ty nový budovy, jak se to vám líbí. Jestli teda hrajete Vumbič ještě aktivně, to nevím, ale především ty, co to už přestali hrát a hrajou to, nebo dívají se na tohle video jen tak čistě z nostalgie. Řekněte mi, nebo napište mi, jak se vám líbí tady ty budovy. Je to humus, podle mě. Foj. Nedá se na to koukat. Foj. Mám radši ty starý vzhledy a všechno, to co mám já třeba tady, to je takový optimální. Jdeme teda Operation, někdo šel attack? Dragonman CZ, jo, ono to tady žije, dámy a pánové. Ono to tady žije. Spectate, můžeme se podívat, jak utočí tady Dragonman, nebo jak se jmenuje. Dragonman. Ježiš, to je sranda tohle. Proč blikaj? Co to má být? Proč blikaj? Hej. Vysvětlete mi někdo, proč blikaj? Tady není taková ta boostovací socha, ne?
Ježiši, tohle se mi připomíná GTAčko, co to je, tohle ten tetovák, tohle to není Bumbí, co s ním provedli, všechno posrali, všechno co se dalo. Týpek šel dobře, jelikož tady nejsou nějaký splash damage, jenom tady ty Archer Taurky. Ty brďo, začíná se mi to tady malý linko vybavovat. Já si myslím, že tady Dragon Man by to mohl zničit úplně celý. Řekl bych, že jo. Oho, hodil tam tady ten, tu světlici, já už nevím jak to bylo. Tak, healuje to. No tak tohle to bude nadlouho. Mezitím si my můžeme zkusit dát etek na tady druhý na tu Legion. A ještě k tomu bych dodal, máme nějakých 73 diamondů, jestli to jsou diamondy, to ne, asi diamondy, ano. Tak vyplácáme všechny, zkusíme nějakou armádu si dáme a prostě si to tady užijeme, tady ten nostalgický díl. Tak vůbec se nebudeme koukat a jdeme zničit tady našeho oponenta. Zase tak lehký to nebude. Zase tak lehký to sakra nebude. Ty plamenomety, ty budou děsivý. A ani nevím už dosah tady těch věcí, co tu mám. Co je tohle? Co to dělá? Dobře. Tak jo no. Tak to nějak tak zkusíme. Šup, freeze, nebo co to je? Freeze, šok, já nevím co to je. No, za to mě nesmíte být. Cože to dělá tam ta věc? Ono to vzalo mýho vojáka? Počkej vážně? Ono mi to bere vojáky nějakým navijákem? Ne. To jsem pozral. To jsem pozral. Nevím, kolik tohle z toho může mít hitpointů, musíme to zničit. Snaha dobrá. Třeba to můžou zvládnout tady ty mušketý... Zuky! Žádný mušketýry, zuky! Pane bože. To se mi nelíbí. Jestli mi to vezme i tu zuku, tak je konec. Ticho? Ne. Boom Beach je posraný. Můžu dát, i tady fluk je zničený. A sem už nemůžu. To jsem si teda zaútočil. No, dobře. Tak jo, tak si jdem natrénovat ty variory, ty jsou lepší. Jsou to variory, že jo? Hele, tanky jsou zlevněný, aha, o 90%, tak to je dobrý. S tankama můžeme jít taky, proč by ne? Jestli na to budeme mít, asi nebudeme mít gemy na to. Nebo diamondy. Diamondy jsem chtěl říct. Jo, my budeme mít jenom na tyhle variory a je konec, dámy a pánové, takže poslední útok. Vidím to na poslední útok teďka. No jo, můžeme dát potom ještě full rifleman, že jo? Tak jdeme na mapu, tady jsem taky, sakra, tady jsem taky dlouho, wow, tady jsem taky dlouho nebyl. O, Doktor Terror, toho si pamatuju hlavně, když se někdy jednou za čas kouknu na nějakou animaci, kterou Bumbič dává. Ale už to samozřejmě není takový, jako to bejvalo. Tak šup, zničíme Mortar, tak ještě jednou. Tak, a jedeme dámy a pánové. O, tady máme ty rakety, ty jsou hustý. Ale už to nepamatuju. Jsou dole, výborně. Jinak já nevím, jestli sledujete třeba zahraniční youtubery, co točí takový ty řekněme Supercell hry. Ale, co jsem si tak všiml, tak já jsem velkou většinu ze všech jsem... Proč mám těch variorů tak málo? Však jich bylo hodně, ne? Teď byla plná loď. Mi neříkejte, že mi chcípli v té první...
No prostě dopovím to, jo, jako lidi, youtubeři, co dřív točili Bombič, tak všichni přešli k Royalku, všichni. Já už snad neznám nikoho ze slavných youtuberů zahraničních, kdo by točil aktivně Bombič. Nikoho, opravdu. Tahle hra je mrtvá, totálně mrtvá. Tak, konec, jo, ale... Proč? Proč je jich tak málo? Ale tohle, co se mi líbí, tahle věc, že máme možnost buď to koupit za diamondy, anebo za goldy. Tak to vezmem za goldy a jdem dál, no, ale překvapilo mě to. Cože? Jak, jakože mám prázdno? Jo, takhle. Já to ještě musím koupit tady za gemy. To by se jim líbilo. Dobrý, no, tak jdeme s takovou malinkatou armádou. Hold, to jinak nepůjde. A jak já to tady ale mám udělat? No, tohle to už je těžší. Něco málo si furt pamatuju. Tak. To jsem asi měl healovat, co? Já končím s Bombičem. Čekejte Let's Play s Bombič za 2 roky, podíváme se, jak to vypadá na Bombiči, mějte se nádherně, já se mám špatně. Jakoby nestačil ten fail z Realka, že jo? Máme tady i Bombič. Já s Bombičem končím, nemám na to náladu, nazdar, důvod prostě jo, jsem v trenkách, čau, fakt.